Ahoj, rád tě poznávám. Ahoj. Ahoj. Jo, růže přinese si myslím. Ahoj. No, a nemáš hlad třeba? Ne. A taky ne. A co máš ty ráda za jídlo vlastně? No, mám takovou oblíbenou čínskou restauraci u Petřína a tam jsem... Já se vím, kde myslíš, tam jsem jednou byl vlastně a tam mi to vůbec nechutnalo teda jako. Já jsem začal cvičit vlastně už 9. třídě. No já mám vlastně vysoký cíl do života docela. Já jsem si říkal, že bych se to obarvil na růžovo, ale nevím teda. No já nebudu asi kadeřníkovi, protože se mi to líbí takhle já. No já. Ty vole, já jsem fakt ráda, že tě mám, jsi úplně jak můj brácha. Tak jdem? Yes, kámo, jdeme, pojď. Maminko, jsme doma. Mami, dáš nám zmrzku, prosím. Já s tebou půjdu zítra na tu zmrzku. Tak jsem slyšela úplně geniální vtip. Víš, jak se říká starýmu sněhulákovi, bože. Víš, fakt jsem dlouho nepotkal takhle skvělou holku, jako seš ty. Ne, počkej. Co? Víš, já jsem si ještě nikdy s nikým nedala pusu. Já to neumím. Ahoj. Pojebaný auto. Říká, že fučí, je to výborný. Tak pojď. Lepší to být nemůže to. Jo, je sluníčko, takže bych stíhal. Jo, pojď. Pardon.